Ahoj dámy a pánové, já vás vítám u dalšího dílu ze hry Kingdom Come Deliverance z naší příběhové série, kde hrajeme spolu jenom hlavní dílové questy a kde dokončíme dneska quest obléhání a raketýr. Raketýra vlastně jsme v posledním díle pomohli jsme mu dostat se legálně v uvozovkách ze Sázavy a ten by měl být už na cestě na Talmberg, kde pomůže Fejfarovi postavit katapult, trebušet, nebo jak chcete. A zároveň nás čeká tady dokončit ty volitelné úkoly. Já je chci všechny udělat. Ještě nám zbývá teda zeptat se Diviše, co má na srdíčku, a zajdeme za uhlířema, jestli mají smůlu. A tohle myslím, že už asi nepůjde líp, protože sice to tady máme pořád jakože neočkrtnutý, nesplněný, ale my už jsme mluvili s Ondrou v hostinci na Mítince a ten pošle nějaký sudy piva, tak snad to bude stačit, protože podle mýho už jsme prošli všechny ostatní hospody, byli jsme v Ledečku, byli jsme v Samopších, kde jsme to byli ještě? V Užicích jsme byli, tam máme všude, kde máme ty značky, tak už jsme podle mýho byli v těch hospodách se zeptat. V Ratajích teda nemáme žádnou značku, ale jediný, kdo nám řekl, že může něco postrádat, je tady Ondra a ten už tam poslal nějaký soudky piva. No, a ještě tady máme jeden úkol. To byl největší voser, který tady je, a to je uvařit těch 60 lektvarů nespavosti. Lektvarů nespavost. Já jsem to tady před tímhletím dílem vařil a můžu říct, že jsem tady stál v té alchymistické dílně dobře půl hodiny, protože se mi podařilo koupit jenom 7 těch lektvarů a zbytek jsem tady opravdu poctivě vařil. Já vám ještě ukážu, jak jsem na tom s alchymií. Protože alchymii tady mám na 10. úrovni a mám tady tenhle ten perk a velkoalchymista, který jsem si otevřel teda teďko při tom vaření. A to znamená, že já se ještě tady jo. Tady. Mistr při důsledném dodržení postupu pak dokáže uvařit ze stejného množství surovin až 3 lektvary. To se vám povede prostě už od začátku, když tu alchymii se učíte, tak pokud ten recept dodržíte přesně, tak vyrobíte najednou 3 lahvičky. A díky tomuhle perku, který jsem si tady nakliknul na 10. úrovni, tak uvařím ještě o 1 lahvičku víc, takže na jedno vaření, když ho udělám perfektně, uvařím 4 lektvary. A vy, co jste koukali na moje video tutoriál na Sejbovici, který byl už někdy snad před měsícem možná, tak víte, že já vařím trochu jinakým způsobem, že neotáčíme těma hodinama. A jelikož mě chybí uvařit už jenom 2 dávky, respektive chybí mi 6 lektvarů, abych měl těch 60 dávek, ale já to budu muset navařit 2x, takže si to ukážeme spolu ještě jednou. Já jsem ještě znova zjistil, že to jde udělat ještě rychlejc. Tady je nespavost. No, vidíte sami, že potřebujeme kořalku. To tady vždycky najdete tady v té alchymistické dílně. A budeme potřebovat hrst kozlíku a 2 hrsti máty s tím, že mátu, ty 2 hrsti máty si budeme muset nadrtit. A pak je na 1 otočku hodin, bychom je měli vařit. A pak bychom měli vtěla kozlík a ten další 2 otočky hodin vařit a nakonec to budeme destilovat. A já vám ukážu, jak to udělat opravdu úplně co nejrychleji. Vůbec nebudu točit těma hodinama, takže se dobře koukejte. Nalejeme si kořelku. Teď budeme potřebovat tu mátu, takže si nadrtíme 2 hrsti máty. Nejdřív si prostě musíte nalít tu kořelku, jinak vás to tady nenechá brát ty hrsti z těch pytlíků.
Takže nejdřív si nalejete kořalku, pak dáte dvě hrsti do moždíře, nadrtíte si to, to je ta nejdelší část, a pak už to půjde raz, dva. Pokud to uděláte jako já, tak se vám to podaří jakoby perfektně udělat a dostanete větší množství těch lektvarů po dokončení toho procesu. Takže my si nalejeme mátu a teď je právě ten fígl v tom, že vy jednou zatáhnete za měch a nevšímáte si žádných hodin, ale sledujete ty plamínky a jakmile ty plamínky, já už si vemu teda kozlík do hrsti, abych ho měl připravený, a jakmile plamínky zhasnou, což je teď, tak už můžete hodit kozlík a znova zatáhnout za měch. Tak a teď už jedeme první otočku jakoby hodin toho kozlíku, ale my se nekoukáme na hodiny, ale na ty plamínky. A jakmile zmizí plamínek, což bude právě teďko, tak zatáhnete znova za měch a už vám jede ta druhá otočka, už si můžete vzít do ruky baňku a dokončíme to přes křivuli, protože v tomhle receptu se to destiluje a teď už můžete destilovat. Indra si sleje pěkně do té křivule, kolik potřebuje, a dvakrát se tady zatáhne a je to vyřešený. Je to hotový a dostanete 4 lektvary. Měli bychom mít 59 lektvarů teď, hotových. Vidíte, že je to opravdu tak. A já si teda ještě jednou projdu celý tenhle ten proces a vy se můžete znova koukat, jak to tady pěkně tu hru trochu očuráme, když to řekneme takhle. Takže dvakrát mátu do moždíře, podrtíme, no a tím bychom měli vlastně mít hotových těch 60 lektvarů. Je to strašně nadlouho, opravdu. Je to volitelný úkol, ale já jsem si ho chtěl splnit a mám ho splněný. I když mě to sice stálo fakt asi půl hodiny tady. Jo, to jsem, teď jsem, můžu zatáhnout za měch? Můžu. Tak zatáhneme za měch. Počkáme, až zmizí plamínky pod kotlíkem. Tu chvíli tam hodíme ten kozlík, který máme už v ruce. Tak. A znova zatáhneme za měch. Počkáme ještě jednou, než nám zmizí plamínky. Vidíte, že vůbec neotáčím těma hodinama a myslím, že takhle je to opravdu nejrychleji, jak ty recepty můžete dělat. Protože ta hra prostě nepočítá s žádnýma otočkama hodin, ale ta vyloženě hlídá jenom... Ups, tak ty jsem to posral. To se mělo destilovat. Uvidíme, asi... Jo? Užil jsem to, opravdu se mi to povedlo. Ono můžete udělat nějakou chybu, ale myslím, jednu chybu můžete udělat v tom receptu, ale nedostanete tím pádem těch víc, ten větší počet lektvarů. Já se skvěle podívám, kolik nám to dalo, protože jsme měli 59 a dostali jsme 3, takže jsem nedostal 4, který bych měl normálně dostat, ale dostal jsem 3, takže ta hra mě... uznala tu jednu chybu tím, že jsem to nedestiloval, ale rovnou slil do lahvičky a i přesto mi dala 3 lektvary. Takže vidíte, že vlastně byste nemuseli na konci ani destilovat přes tu křivuli. No každopádně, to je všechno. Já si myslím, že když to budete dodržovat a budete místo točení hodin sledovat jenom ten plamínek pod kotlíkem, tak vám to hrozně ulehčí tu alchymii a budete schopni si uvařit cokoliv v rekordně rychlém čase a myslím, že babica by na nás byl hrdej, protože tohle je opravdu asi ten nejrychlejší postup, jak můžete tou alchymií projít. To bychom měli teda splněný i tenhle ten volitelný úkol. Už tady máme odnes lektvary do tábora a my to asi rovnou uděláme, protože jo, ještě zajdeme za těma uhlířema a zeptáme se toho diviše, takže ještě za těma uhlířema, ty jsou tady, jo, takže my se přesuneme k Ondrovi tady, do hostince na Mítince,
A tam odsaď to vememe už po svých, protože to je nejbližší značka, ten hostinec. A zeptáme se uhlířů, jak jsou na tom. Oni určitě zase po nás budou ještě něco chtít. Jako na oplátku. Tady vyřešíme přepadovku. Co pak si tam schovaný, chlapče? Vidíte tam v křoví? Už je připravený hajzl. A druhý je tam. Tak já je překvapím. Parchanty. Oni si myslí, že překvapí oni mě, ale já překvapím možná je. O, anebo asi ne. Tady to nějaký neprůchozí. Jakmile bych si s ním promluvil, tak on jim dá jakoby parchantí, vole. Amatéři. Je ten druhý parchant. Ještě tady byl jeden, ne? Byli dva? Tady je. Dva do jedno. Vole, tento s tou kosou umí. Parchant. Pojebanej. Tak. To byly vyřešený lapkové. Samozřejmě, že u sebe nic neměli. To tenhle ten vypadal jako šéfík. Nic. Dobrý. Sušený ovoce. Se hodí. Sušený ovoce se vám nekazí v inventáři, to je... Jakmile to u sebe mají, tak si to berte, protože... To se fakt hodí. Když potom máte někde hlad... Je občas je problém nakliknout... No moment, já už vlastně jsem docela blízko. Takže my bychom mohli rovnou vyrazit, ale máme tady nějaký, už se nám zatahuje. Tak to ještě tady chvilku vydržíme. Vidíte, že bych potřeboval se prospat, už mám odpočatost jenom 58 bodů. No a snad nám to nějak nebude překážet v hraní, ale jakmile uvidíme nějakou postel, tak bychom tam asi mohli hodit chrupku. Tak, to by bylo k tomuhle. Máme krásný počasí. Je tady při té alchymii mě tam docela pěkně pršelo. Tak jsem si myslel, jestli nám nebude zase celý díl pršet. Ale vypadá to, že podmínky se dost umoudřily. Tak a na co mi to jdem? Na to F-ko? Jo. Že budeme sledovat... Hohoho! Je tady kanečka. Zkusíme ho. Mě zajímá, jestli ho dostanu na jeden šíp. Jo, tak i kanci už mi padají na jeden šíp. Ale já už mám dost bodů i v tom lovu. A vemu si kančí zub. Těch není nikdy dost. A oni jsou potřeba do nějaký alchymie, ale já nevím úplně přesně do jakého receptu. Ještě jsem ho nevařil. Ale proč? Proč si je nebrat, když je zrovna můžem vzít. A tady je někde, jo, tady to poznávám, tady je někde ten tábor kumánský. Támhle dole. My bychom mohli zkusit je vymydlit, protože oni mi tady hrozně naložili. Někdy ze začátku hry jsem tady na ně náhodou narazil. A oni jsou tady. Já nevím, jestli tam ještě jsou... Já už tam ho jednou vybil, ten tábor, ale oni se tam podle mýho respawnou po nějakým čase. A jeden chodí tady lesíkem, takovou hlídku. Ale oni už tam možná nejsou. Uvidíme, zkusíme je. Jo, někdo tam chodí, hele. Je tam nějaký týpek jenom v trencových. No, ale nikoho jiného tady nemáme. Jo, už je vidím. Je tam dva. Ten se šel oblíct, ten co ležel. Normálně je rozsekáme. Já jich zkusím co nejvíc pobít z dálky lukem.
Co oni to, oni tam asi snídají, nebo co? Tam běhají kolem toho kotlíku. Já ho takhle na dálku možná trefím, ale možná taky asi ne. No, teď se mi pěkně schoval. Proto tady nikdo nechodí na hlídce, oni mají nějakou snídaní. My je překvapíme hezky, já už bych měl být schopný je rozbít i normálně mečem, ale já mám pořád problém, jakmile na vás jde víc, víc nepřátel najednou, tak oni vás prostě obklíčí a zatímco se věnujete jednomu, tak druhý do vás seká sakra, oni jich tady jsou čtyři. Tak to byl jeden. Tohle účišníka si jmenem. Tu pět jich tady. No a zbytek zkusíme. Hej. No, a tohle právě jsem nechtěl, aby se mi stalo. Jakmile se vám vyčerpá stamina, tak okamžitě dostáváte hity do hápíček. Oni jsou fakt dobrý, no, tyhle parchanti. To je asi možná nejtěžší tábor kumánský tady. I když, těžko říct. Nahoďa pasba! No. Já si tady nebudu hrát na hrdinu, já si vemu do ruky ten luk. Říkám luk, že si vemu do ruky, do prdele. Luk si vem, kokote, do ruky. Tak. Dopí. Do prdele. Oni se melou, chvilku stůj, ať tě trefím. Tak, tu jeden. Oni jsou i dost dobře vyzbrojený. Já mám sice nějaký perk, že proti kumánům jsem lepší, jakoby. Ale tady to není úplně, jak mají přesilu prostě, tak vám nepomůže nic. No a to byl asi poslední parchant. Já jim neuřežu uši, oni se jim nedají uříznout uši. Ne, že bych byl nějaký sadista, ale tady se to bere jako trofej. No, nebudu je tady úplně slíkat. Mně stačí jenom, jestli u sebe mají nějaký zásoby, po případě. Sušený ovoce se hodí. A tady ten neměl nic hezkýho. A ještě by se tu někde měl válet jeden. Ale to byl jeden. Sakra, jsem ho ztratil. No. Tady je vlastně, aha. Sušený houby, sušený maso. To jsou moje šípy, ty si vemu, to mi stačí. Tak, myslím, že tady dva jsem sundal šípem někde tady v tom lesíku. Akorát, že už asi nenajdu. To vypadá tady, tady se válí oba. Aha, tak jo. A co jsi měl u sebe, hezkýho kámo, nic. Měli ten šíp aspoň zpátky. Měl i trochu peněz. Tak, to by bylo všechno. Podíváme, jestli měli něco v truhle. A jo, mohli bychom se tady vlastně vyspat, že jo? My jsme říkali, že jsme dost... Já se tady najím. Vyspíme se. Bedně neměli nic hezkýho. Takže já se takhle napápnu. A dáme tady pár hodin spánek. Teda. No je to jenom 30% kvalita lůžka, aha. No tak já to hodím jenom takhle.
Nebudeme spát do 100%, protože to už by bylo zase dost takový podvečer. A my chceme hrát hezky za světla, aby bylo dobře vidět na tom videu něco. Takže do půl třetí. No a najdeme teda. My hledáme ty uhlíře, že jo. Takže a říkali jsme, to je F-ko. Tak budeme pokračovat. Budeme pokračovat na to F-ko. A oni právě ty uhlíři jsou hned tady za rohem. Tady někde opodál. Mohl bych běžet na koni, ale doběhnu si tam takhle pěkně pěšo. Protože mě to nevadí. A ta krajina je tady fakt parádní v té hře. A jako myslím, že už se taky dost blížíme ke konci hry. Tak doufejme, že Martin Lupač. Zdravíme Martina Lupače. Očividně jeden z donátorů na Kickstarteru, který ho to stálo nemalý peníze. Ale je tady zvěčněnej. Už na věky. Ve hře má svý jméno. Tak, a my se tady nějakého uhlíře potřebujeme zeptat. Nějakého, s kterým jde mluvit. S kým jde mluvit? Tu tím. Předák. Uhlířský. I'm looking for some pitch for Talmberg. Already? What happened to the last lot we supplied? I don't know, and it doesn't matter. Do you have any, or don't you? I do. I had a buyer lined up, but it's been a while since he showed his face. What do you need it for? Talmberg's been taken by a horde of brigands, so we're laying siege to it. We could use some pitch. Christ blood. I hadn't heard the news. All right, it's all yours. You gave us a hand with that ginger when we needed it, and if it's for Sir Divish, I know my duty. If you want to haul it away yourself, feel free, or I can get someone to deliver it to you. Thank you. God bless you. Tak. No a tím to máme vlastně vyřešený, že jo? Teďko vlastně ještě za tím Divišem. I když ten Diviš už může být jakože... Zeptej se Diviše, no. Já nevím, čím se tenhle ten quest bude ukončovat. Já chci jakože mít všechny potvrzený, tyhle ty vedlejší volitelný questy. A oni jsou označený úplně všechny jako volitelný, no, takže... A poptej si po táborech, jestli někdo nepotřebuje pomoct. Po táborech, ale... Já vidím jenom tady... Aha, tak oni tohle asi všechno jsou tábory. Ty se Diviše. Noslek tvary zpátky do tábora. Jo. Tak, my to vememe. A tady říct Fejfarovi, že... Já můžu testovat sem před tu bránu, tam Talmberskou. Asi jo, že jo. No vlastně to předhradí, tak to my jsme nějak dobili. Ale oni pak na nás stříleli z těch hradeb přímo toho Talmberka. Tak já nevím, jestli máme vojáky i za tou hradbou. Jak se tam plíží borec. Jak se tady plížej. Kam máte namířeno, kluci? Tam nikoho nevidím, hele. Ale já jsem nechtěl jít dovnitř asi, ne? Oni tady takhle pendlujou normálně. Asi hlídají. Tak já potřebuju... tam já ještě nepůjdu ukončovat toho raketýra. Já si zavolám. Koně. Zajdeme za tím zásobovačem, říct mu o tom pivu a uvidíme, jestli se nám to odškrtne. Protože to pivo, jako mu sem posílá ten Ondra, tak to by se mohlo splnit. Zároveň mu řekneme, ať si pošle někoho pro tu smůlu. Proto jsme vyřídili teď, ty vole. Tak pojď. Maso jsme mu odezdávali už na konci minulýho dílu, myslím. A pak zajdem za tím Divišem.
to je taky tady někde hnedka vedle. A myslím, že ty přípravy bychom měli mít tím pádem splněný celkem dobře. God save you, Henry. Tak, tohle to je myslím on, táborový zásobovač, ano. I hope I can be of some humble service to you. Se umyl od minula, že jo? To byl ten špinavej. Umyl jsem to pivo. I've arranged some beer for you from the local tavern. You're a proper treasure, you are. I'm gonna put a word in about how well you look after us. Like your own kith and kin. Přesně tak. The charcoal burners nearby have some stocks of pitch they'll let us have. That's handy. Sir Robard will be pleased. What little we had left was running out, and he was getting worried. Well, he can stop worrying. Good. I'll get someone to take care of it. Tak, to jsme docela si i vydělali tady. Oni nám docela dobře platí na to, že jsou tady v takovýchhle problémech. Tak nás dobře vyplácej. A tím pádem jsme máme splněný tohle. Zeptej se po táborech, zeptej se diviše a odnes lektvar zpátky do tábora. Jo, ty lektvary mám uvařený 60 pojebaných dávek nespavosti. Snad jim to bude stačit, tyhle, protože mě se o tom lektvaru bude normálně zdát. Já už ho budu umět naspaměť. Až se mě někdo za 5 let zeptá, jak se vaří nespavost, tak mu to řeknu, protože... Půl hodiny jsem to tam drtil do kolečka pořád. Síla. Tak, tady bychom měli mít tuto hodiviše a odevzdat ty... Tuto někdo jede. To je pana na Bernarda, že jo? Co tady takhle projíždí? Vlastně toho hajzla vykopat z toho tamberku nějak. Tak tamhle diviš. A já chci odevzdat ty... Počkej. Komu jsem to měl odevzdat? Je tomu Bernardovi, že jo? On tady jede na koni. Hej, Jouda. Hele, ty. Mohl bys mi prosím tě zastavit? Já s tobou potřebuji mluvit. Welcome, Henry. Hej. On mě zranil. To je parchant. Tyhle, tak já si s ním nemůžu promluvit, protože jede na koni. OK. Ale už. Asi ho to napadlo, že s ním chci mluvit. My humble greetings. How may I serve? This might help, and there's plenty of it. There certainly is. I'll have to get all those poured into a keg. But if it works, I'm in your debt. I just want to make sure we get rid of those bastards holed up in the castle. Přesně tak. No more than I do, Lan. And to see Istvan hang from the highest tower. I'll drink to that. Well, I would if I wasn't on duty. Tak, 650 peněz. Nový perk point do bylinkářství. Hned se podíváme, co ten perk point nám přinese hezkýho. Koňoform a botanicus. Aha. Prodejem bylin vyděláš o 15% víc a pokud v sedle neseš dostatek voňavých bylin, tvůj kůň se méně plaší. Takže to je úplně k ničemu, protože bylinky neprodávám a kůň se mi plaší fakt jen zřídka. Ale asi si tohle naučím, protože bylinky fakt neprodávám a zároveň nějaký s sebou pořád nosím. Kde mám? Nemám svýho koně. Tady je. Tak. No a teď zajedeme konečně za tím divišem. Nás to tady někde pustí. A to už je vlastně všechno, že jo? Jo, už mi tady nikde na kompasu nemám žádný tyhle ty červeno-žlutý úkoly, takže... By mělo být cajk. Damn. Greetings. What do you need? How do you feel, Sir Divish? How's the shoulder? I felt better, boy.
I feel awful, truth be told. And my shoulder's paining me. Let someone tend to the wound and you'll soon be better. My flesh can be healed, perhaps. But the spirit... Henry, can you do something for me? What is it you need, sir? I need a priest as well as a physician. The closest was in Rovna. But I don't know what happened to him. And then there's the one from Ujits. What's his name? Godwin. But why would you need a priest? The wound will heal, especially with the help of one of the monks. It's not about me. I've got a lot of wounded here that won't see mourning, and dead men. And I have to confess my sins. Aha. Sežen kněze ochotného jít do Talmberka. Ptej se po táborech, jestli někdo nepotřebuje pomoc. Jo, to máme splněný. Přesvědč medika z kláštera, aby přijel do Talmberka. Ježiši, zase do kláštera. Ale víte co? Já jsem v jednom vedlejším questu zachraňoval... Nebo pomáhal vrátit se do Hrovny jednomu knězi. A ten myslím, že by nám mohl helpnout v tomhle, protože to je kousek, že jo? A nemyslím úplně, že by Bohuta chtěl jet do Talmberka. Tak uvidíme, jestli tady toho kněze najdem. On má tamhle, myslím, že má domeček. Jo, a je tam. Tak se ho zeptáme. My respects to you. I need your help, father. And what's troubling you, my son? Me personally, nothing. But Sir Divish is wounded and seeks to make his peace. And there are casualties at Talmberg and wounded men who may not live to see the morning. I understand. There's much work to be done by a priest. Feel free to return to your duties, my son. I'll bundle up a few things, tell the neighbors, and head down the road myself. Thank you, father. Thank you, father. Tak, to by bylo vyřízený. Celá nám to odsejpá. A jak my jsme na tom s časem? Dobrý je to zatím. Máme za sebou nějakou půl hodinku, pokud se dobře koukám. A teď musíme zajít do kláštera. Tak to tam vezmeme takhle rychlejc. A možná bude zase nějaký přepadení. Byla nějaká akční vložka. Tady to bejvá, tady v těch lesích nad tím klášterem, ale vypadá to, že asi nic. Takže žádná akční vložka nebude. Tady chvilku počkáme, protože je zase tma. Tma jak v pytli. A nebo ne, víte co, já si skočím do hostince, ten je tamhle kousíček. Já teda nic nevidím, ale někde tady je. Tady. Tady se proběhne tou stodolou. Šikovně. A já se vyspím, protože tím se mi to zároveň uloží. A to mě se hodí teď. Nerad bych dělal ty lektvary znova. Takže já to tady uložím. Zároveň si vyspíme. Pak se venku ještě najím. A budeme pokračovat ve hledání toho, co to má být, medic, že jo? To by mohl být vlastně, medic je tam, jak jsme na začátku vlastně teďko vařili ty lektvary, že jo? Tak buď je to ten Nikodem, anebo řekneme ty Johance, ale oni tam mají práce dost, no. Oni tam mají pořád ty raněný ze skalice. Tak uvidíme, jestli s náma půjdou nebo ne. God save you, Henry. Thank you. Tak, kudy? Jenom rychlej pohled na mapku. Doběhneme si tam hezky poctivě po svých. Aha.
jsme nestačili ubrzdit. Ono to fakt vypadá, že je to tady. I podle kompasu. Tak řekneme tady. Aha, tak je to Nikodem. I come to ask for help. Again? Such trying times we live in. God is testing us all. So what is it you need? Their lordships have laid siege to Talmberg, and the brigands have wounded Sir Divish and many other people. I'm to ask if the monastery might send someone to help. These are tragic times. Fortunately, I've only a little work left to do here, so I'll gather my things and set off for Talmberg. Thank you, Father. May God reward you 1,000 times. Jo, děkuju, otče. Pán Bůh ti to vrátí na dětech. Talmberg, příprava achievement dokončen. A my se můžeme v klidu odebrat zpátky na Talmberg, protože všechno, co bylo třeba, jsme vyřídili. A jo. Už nám tady opravdu nic neschází. Takže zajdeme ještě za tím Fejfarem. Říct mu teda, že ten, jak se jmenoval sakra ten borec? Konrad Kieser, že už je na cestě. A nebo už to možná je, protože ono už zase pár dní uběhlo během toho mýho plnění těch volitelných questů. A asi se vrhneme na ten Talmberg. I když asi chvíli ještě budou teda ten trebušet dělat, že jo. Tak uvidíme. Aha. Tak něco se nám... A well chosen site. You want to strike the gate, do you? True. We don't want to do more damage than necessary. I quite understand. Sir Toff is holed up there, is he? Just so, Master Conrad. I hear you have some accounts to settle with him. Ah, not entirely. I've done with him. Sigismund trusted him more than me in his campaign against the Ottomans, and we all know how that ended up. How did it end up? Badly, my lord. The flower of French knighthood was slain there. Sigismund fled for his life, and I did too, I must confess. Be assured we shall not make the same mistake here. We do not intend to starve them into submission, but to break down the gate. I am at your service, my lords. We will build the trebuchet quickly. It will be ready in a matter of days. And I can supply, for example, Roquetta to sweep the foe from the battlements. Roquetta? I do not believe I've heard of such a term. Roquetta are missiles filled with black powder with a touch hole at the bottom to ignite it. They shoot forward, something like a hand cannon, but without rocks. The rocket is the missile. I see. But we don't have black powder in these parts. Nor cannon. Indeed. It should have occurred to me. But I am very fond of Roquetta, and I always think what Alexander the Great might have accomplished with them. I understand. We find ourselves in a conventional situation that demands a conventional solution. I'm still hoping that Toth will see sense and parley with us. He may well do so, especially when we set up the trebuchet on his doorstep. Tak. A co teď? Jo, teď řekneme tomu Fejfarovi teda, že... Greetings. What do you need? I came to an agreement with Conrad. He's already here. You wouldn't believe how clever that fellow is. Now we really will build that trebuchet. That I guarantee you. What was that? Glad I could be of service. I'm truly grateful to you. And the men will be too when the assault starts. Fine work.
You've certainly saved many lives. I probably shouldn't, hey, but... all of you! Go and have here. A look in my trunk. Raise the alarm. You might find something there you can use. Thank you. Co se to tam děje? Tam se normálně bijou. Oh my god! Yes. Watch out, people! There's some bandit there! Co to bylo? Over here! Where is everyone? Pejcha! Co tady dělá Pejchár? Není debil? Tak to je mazec. Já ho nemůžu ani obrat. Můžu. Tak on nakonec přišel. Watch out? Co se zase stalo? Co to je? To vypadá jako, že dostal od toho Pichara. All right. He tried to kill me. But I it seemed like it was Pichar. He's lying right there. And you let him go. You told me to my face that I Já jsem si říkal, že to je divný, to co se vymyslel za historku. Ty vole, tak... Aha. Tak... To jsme Konráda trochu nasrali. Naštěstí to přežil. My jsme ho tam měli zabít v té zahradě, ty vole. Tak to je mazec. No, dobře no. Tak jo. Déle než pár dní? No, dobrý, tak jo. Takže my bychom tady mohli buď počkat chvíli, pár dní počkáme. A nebo... Já jsem tady viděl nějaký questík. Nebo to nebylo tady? Aha. To je tady. Co tady je? To vypadá jak venku pod hradbou. Zajímavý. Podíváme se, co to tam je. Tak my jsme Pejchara nechali jít a on se sem normálně vkrát do toho tábora a zkusil ho zabít. Tak to by mi nenapadlo. To tamhle někde pod hradbou. Nebo možná na té hradbě někde. Ty vole, kdo to tam spadl z nebe? Tady někdo spadnul? To je ptáček? A to je ten quest? Ty krávo. Ptáček úplně krvavej tady spadnu z 50 metrů na zem. The Lord be praised. What brings you to me? Aha, a tady to není úplně ideální. What do you think of Master Keyser? I've already asked him to stay on here when this is over. His ideas are incredible, even that trebuchet. I can't wait to launch it. Sounds like you're sorry not to be the siege master. Who knows? I may still get a chance. On spadne znova, ono ho zase teleportovalo nahoru. Tyjo, mi tady umře ptáček, ty vole. Co tam dělá? No je to ptáček, no. Pohybuje se ve vzduchu. No moment, ale. No ukazuje to na něj, ten kompas ukazuje na něj, jakože novej quest, ale přitom nám teď ani nic neřek. Tak já nevím, tak to je nějaký bugnutý, bohužel. A... No! My bychom to tady mohli ukončit, anebo zkusit počkat, co se bude dít. Jestli postaví ten trebušet. Ale...
Tu bitku bychom nechali asi opravdu na příště. Takže, jak to vidíte? Počkáme tady chvíli. Jsme asi mohli, co? Hop. Jinak už se blížíme ke konci hry, takže nás bude čekat výběr nějaký nový věci, co budeme hrát po dohrání Kingdom Come. Takže pokud vás něco napadá, máte nějaký tip, co bychom si mohli dát potom, tak určitě v popisku pod videem najdete odkaz na moji facebookovou stránku, kde mi můžete poslat třeba zprávu. A pokud máte nějaký tip, tak určitě neváhejte a napište mi, protože já osobně zatím ještě úplně přesně nevím, co budeme hrát. Možná bych rozdělil nějaký dvě hry s tím, že ty díly by nebyly tak dlouhý a jedna z těch her by mohla být nějaká indie věc. Wow. Už to tady dávají dohromady pomalu. To je dobrý. Počkáme další den. Uvidíme, jestli dva dny budou dost. A taky bych se měl jít najíst, koukám. 58 nasycenost. No. Uvidíme, jestli nám to teďko už nehodí nějakou animaci. A pokud ne, tak bychom se najedli a budeme pokračovat v našem čekání. Tyjo. Oni už to mají hotový. Počkej, až dostaví obléhací prak. Paráda. Když se podívat na zkoušku praku. No tak se podíváme na zkoušku praku. Já chci ještě tady vyžrat kotel. Lala, pohodě. Tak to jsme stihli úplně krásně. Tak jdeme na to. Vyzkoušíme náš prak. Let's see how strong those walls are. Let it rip! That was just the first shot. The trebuchet has to be calibrated. That's perfectly normal. I'll have the range in no time. Move. Move. Damn it, I have to get to Sir Divish. Sir, they're coming. There's no time. Someone bring water. Breathe, man. You'll be all right. Who's coming? There's an army on the way. And they're carrying the colors of Havel Medic, of Valdek. And they're very close. Havel Medic? He's surely not coming to help us. Not that bastard. I have a score to settle with him. Gentlemen, Toth's reinforcements are about to descend on us. That swine. How many men? We don't know exactly, but there are many. And they will probably be here by dawn. So soon? How is it that we knew nothing about this before? The whole land is in chaos. It's a wonder we can find out anything at all. If they attack from the rear... We'd be finished, just as Toth has been planning. The sneaky weasel. He's been one step ahead of us the whole time. Not this time. What are you thinking? Robard,
How do you think the weather will be tomorrow? Well, sir, if my joints don't deceive me, and they rarely do, it'll rain. It'll rain buckets. Here. We'll make a stand here, I and Radzig's men. You will wait until they charge us, and then strike them from the rear. Here and here. If we succeed, we'll have it over and done with before they notice anything in Townbrook. It might just work. But we'll have to leave someone in the encampments in case they do come out of Talberg. A few men will be all I need. Well, that depends on whether you can hold out. We don't even know how many there are. We will hold out. I'll give the orders to my men. We will be ready. My part in the battle, sir. I wanted to go with the Scalets, men. I need more than that from you. More, sir? If we can't hold out at the quarry, we're finished. You, I, Hanish, and Radzig. And since Hanish is commanding the flank attack, Radzig is captive and I'm wounded, Captain Robard will be leading on the field. Of course. Who better? There's no question Robard's a good commander. But many of the men will be from Scalets. We need someone there who knows them and has their respect. Sir? I mean you, Henry. But that is... I want to be in the vanguard. Now hear me well, Henry. There are whole cemeteries full of heroes who rushed into danger. And if the first human you meet runs you through, it won't be good for morale. Not to mention that Radzig would have my guts for garters. In the battle, you and a group of Scarlet's men will be concealed in the woods over the road. But, sir, I think I should... Quiet! Don't underestimate the task I'm setting you. You'll have to keep nervous men on a short rein and not attack too soon. And then conduct the attack on the rear so fiercely and quickly that the foe has no chance to react. If the line should start to break. We need someone with their head firmly on their shoulders to keep control of the men. Very well, sir. That's what I like to hear. When you're ready, go and join the Scalets men. They'll be mustering in the woods above the road to Retay. Hey, Henry's come to see us. Tak. Tak jste to viděli sami. Nakonec nebudeme útočit tím trebušetem, ale čeká nás odražení Ištvánovo posil. A my se na to všechno určitě podíváme, ale až v příštím díle, protože teď už máme za sebou skoro hodinu. Nebo už máme hodinu. Ne, asi se blížíme k hodině, fakt netuším, kolik máme za sebou, ale určitě to tady nebudeme rozehrávat dál. Počkáme zase do příště a uvidíme se v příštím videu, kdy už to snad bude opravdu možná se chýlit ke konci, protože to vypadá, že bude veliká bitva a snad to všechno dopadne dobře a my odrazíme nepřátelský útok a dostaneme se na Talmberg a snad pomůžeme Radzkovi dřív, než se mu třeba něco stane. Tak to by bylo pro dnešek všechno. Já se s váma tady rozloučím a budu se s váma těšit zase na viděnou příště. Do té doby určitě napište třeba nějaký komentář pod video, pokud máte něco na srdci nebo pokud se vám něco nelíbilo, určitě budu rád, když mi to dáte vědět. A jak už jsem říkal, tak v popisku pod videem najdete jak odkaz na moji facebookovou stránku, tak odkazy i na nějaký další věci, které jsme natáčeli kolem Kingdom Come. A já se s váma budu těšit zase na viděnou teda příště. Do té doby se mějte všichni krásně a zdarec!